chtěl jsem oddychat jako kráva, to myslím, že nevěřili. No ale přátelé, můj sklej, kamarád kolega Honza. No ale, teď už z nás čeká zase něco českýho, co si myslím, že budete určitě znát, protože budete si určitě pamatovat zpěvačku, která na chvíli se odmlčela z našeho populárního nebe, protože žijou to těhotenství a dítě. Ale já myslím, že Ilonu Čákovou, pamatujete si? Pamatujete si? A co takhle si jí tady dnešní podvečer nedat? Přátelé, Ilona Čáková, Malý vůz! Sečo Česika! Řekl pojď, půjdu s tebou třeba závějí. Chci pouští i zahradou jít, chci usínat s tebou a pít, jen řekli a já jsem na věky tvá. Že budete chlastat. Chlastáte dost? Já už jsem se skoro začínala bát, že ne. Tak jen chlastejte dál, budete to potřebovat, přátelé, protože to, co přijde teď, tak to je velká pecka. Slyšela Madonna ve své premiéře dnes s dokonalou Sarah Connor! Madonna! Yeah.
kuličce, aby si vytasil ten telefon. Kdo to byl? Přítel. Jak to, že jsi mi ho nedal na telefon? Dál. Já jsem slyšela hovno, že byste chtěli vidět, co mu říkal přítel. Tak to vyndej ten telefon. Vytoč mi přítele. Já se s ním pokecám trošku. Honza dala zpátky, výborně. Tak to vezmi. To nebude sranda vůbec, počkej, taky jenom chvilinku. Jo, on zavolal, tyhle, co to máš za paušál, prosím, že ti volá zpátky. Dobře, tak než nám vytočí Davida zpátky, přátelé, já vám přeji ve druhé části. A už je tady, počkej. Prej ty vogo, Davide. Můžeš mi říct, kde seš? Ty vole, co děláš ve Slaném, prosím tě, my jsme teď momentálně tady v Podolí. Proč nejseš tady, mám pro tebe něco poslat? Že prej David, přátelé, zdraví všecky tady na parníku, ty jdeš? Davidku, teď mi řekni, proč jsi ve Slaném a proč nejseš tady? A nic. Prosím? Prej tam mají dobrou pizzu. Jo, kdeže? Hemerkáči. Počkej, špatná odpověď, moment, kdeže seš? A jak? Hradby? Jo! Bingo! Hele, já ti podám tvýho strašně znuděnýho přítele, který se nažral ne pici, ale asi kýbl řízku, měla 2 kila bramborovýho salátu. Davidku, ahoj! Tak. Kde máš ty hranolky, ty vole, mám hlad? Ty jsi to sežrala všecko, je mi to úplně jasný. Nic před... No! Já jsem věděla, že tady něco zůstane. Už nemůžeš. Vypadáš blbě, je to pravda. Tak, přátelé, nic, já půjdu dolů. Jeníčko, jestli potřebuješ, klidně pojď, protože náš bratříček v tričínku umbro. Vydrž, Davidku. Můžeš dolů do šatny, je tam slečna Vlasta. Tak. Ty nemáš ráda slečnu Vlastu? Děvenko, ještě vůbec nikoho nezajímá, že máš nemocnou nohu, protože já dokonce, přátelé, vím, že pro dnešní večer vzadu v šatně nebo dole v šatně sedí mistryně fit světa v aerobiku Olga Šípková. Takže si... Kdo to řekl, že nevěří? Tak hele, ty šlejško. Podívejte se na ní, ona má plnou hubu keců s tou vyrážkou, co máš tady vepředu, tě pošlu v pondělí doktorce, prosím tě. A než si to zeptu, to nejsou beďary, to ti rostou kozy, víš, miláčku, je tak myslá. To jsem ti říkala minulý týden, když jsi byla v koupelně. No, běžte si k pánečku. No neříkejte, že byste si nedali kluci párek. Dobře, nic, hele. Víš co, Štěpánku, to nebudem rozebírat, ale jinak, aby jsme nebyli moc dlouhý, přátelé, ty jsi to nakousla si slečnu Vlastu. Víte vůbec, jak to vypadalo, když slečna Vlasta byla malá a vyrůstala? Znáte ji někdo? Co jdeš první? Jo, budeš prdel, ty. Náhodou slečna Vlasta, když byla ještě malý kuřátko, když to byla slečna ještě Vlastička, já se tady odložím. Nech tu tady. Ne, opravdu, je z vás tady někdo, kdo pochází z místa, kde se narodila slečna Vlasta? Kde se narodila Vlasta? Prej v Perlovce, jsem to vůbec není...
super, ale přátelé, to vůbec ne. Nevíš, kdy jsi narodila Vlasta? Ještě se narodila. Ale když... Já nevím. Dobře. Ale nakladně... Tady, Lenička nám napoví. Chodov u Karlových Varů, přesně tak. Je tam docet někdo z Karlovarska? Přátelé, je tady někdo? Ty, modré tričko. Ty taky, jo. Já jsem si říkala, že tady je pořád nějaký takový bradač mužský, máš krásnou tu vůli v těch kalhotech, ty vole. To je banán ve tý kapsi, nebo se zatoužil po mně? Jo, dobrý, nic. No ale já si myslím, že vás určitě strašně zajímá, jak to vypadalo, když se slečna Vlasta narodila. Mám pravdu? Tam ty pindulíny černý neslyším. Pařížská 13. No, podívejte se, jak na to slyší, jak obě. Ha, to je výborný. Zdravíme u Vietna, miláčkové. Tak. To nic, oni tomu nerozumím, oni do toho ještě dojdou. Ale nicméně, přátelé, pojďte se na to podívat. A věřte mi, že to bude pecka, protože slečna Vlastička se vám teď představí, když byla ještě úplně malá jako tady Matýsek. Ještě možná menší než ty. Tak se pojď na to podívat, jak to bude vypadat, až ty budeš starší a budeš dělat sám sebe, jo? Přátelé, máte jiný a přichází naše úžasná, roztomilá a nejkouzelnější slečna Vlasta! Nezmění talenty, že?
ať mu však chceš, tak já ti ho dám. Vyzvi mě prostě váš prstín zázračný, nezaručí ti však život se začne. Já nevím, jestli tohle má být Darinka, ale spíš to vypadá, že jsme někoho přivezli z rehabilitačního ústavu. Nebo z gerontologického ústavu. Tvá neposrala se. Ještě, že tam máš tu sicherhajsku, aby ti to nevypadlo. Dámy a pánové, tak takhle vypadá Darinka v roce 2062. Obrovský potlesk pro ní. Jsem zvědavá, co naspíváš v roce 2062 s Gotem. Už bude trošku šoupání rakvema, ale dobře. Nechci cucnout, protože už ti to asi čtyřikrát spadlo na schodech, tak jako... Já zas nemusím do té držky strkat všechno jako ty, ale... Darino! Ty vole, ty vypadáš spíš jak Jančurová! Z toho, což takhle dá, co špěná! Pápu! To je naše Marcelko! Nechápu, proč se nechám od tebe ukecat na nějakou píčovinu. Tak dlouho jsem čekala, jsem odbouraná úplně jako prase. Ty už si radši nic nepřej, skřete. Budeš zpívat, nebo co budeš dělat? Budeš, no. Chcete, aby Darinka ještě zpívala? Kdybyste nechtěli, tak vám nic jiného nespívá. Dámy a pánové. Darinka Rolicová! Všetkého na
slyším zpívat v každém z nás. Společně si hvězdu pěť, spolu v dobrom sazí. Čo, to je tak krásný. Hle, ale tohle, to je jeho originál. To máš odkud? To je z Panharabu. To je z Thajska, odkud? Z Panharabu. Jako opravdu to máš, jo? Ty vole, takže jo, on tě zná? Nevím, jedni kulišáci, ale bylo to úžasné, jak se ti to líbilo, Peťo? Super. Já samozřejmě, drazí přátelé, jsem zkontrolovala všechno, jak má být. Beruške, hle, holky, zatím hle nohy přes rohu, jo? Počkej, já jsem ty vole, a ona je na mestro, já to vyhrám. Vrej si sem, že půjde znova. Mission impossible, udělej teda ten základní instinkt, ano, ano. To bylo jak Naďa, jak Jana Nagová, ale... Že jo, že bys chtěla, já taky. Ale drazí, fakt nemáte co schovat, holky, když se svítněte, nám to nevadí. Uděláme tady takovou atmosféru, takovou zajímavou. A já mám takový pocit, že už zase bylo toho dost, toho vystoupení. Hodíme prdelí? Jo? Já myslím, že kluci jsou úžasní, že hrajou výborně, takže
ještě než odejdám, já myslím, že si zaslouží nějaký potlesk pro Péťu za odvahu. A samozřejmě bratři v triku Honza a Dan.